Na řadě jsou zprávy z radnice, v nich starosta odpoví na dva divácké dotazy a tisková mluvčí okomentuje vybrané body, které rada města projednala v úterý 24. října. Míříme za starostou s prvním dotazem, cituji. Kopřivnice požádala o dotaci na externí analýzu studie nízkoemisní zóny. Mohl byste objasnit území, kde má tato nízkoemisní zóna vzniknout? Nikde v mediálních výstupech z města jsem totiž tento materiál nezaznamenal. Tak tazatel se zřejmě ptá na článek, který vyšel na serveru iDnes.cz. Nicméně musím konstatovat, že ten článek je zavádějící a město si žádnou studii vzniku nízkoemisní zóny ve městě neobjednalo. Nicméně v rámci výzvy a programu Ministerstva životního prostředí jsme požadali o dotaci na plán udržitelné mobility ve městě. Tento plán udržitelné mobility je koncepční dokument, který se zabývá všemi oblastmi dopravy. Pokud budeme s touto žádostí úspěšní, tak jako u ostatních koncepčních dokumentů budou do jeho přípravy, která proběhne pravděpodobně v letech 2018 až 2019, bude zapojena i veřejnost, a to formou buď kulatých stolů či veřejných projednání a podobně. Oblast ochrany ovzduší a dopravy je úzce spojená a my se samozřejmě ve městě snažíme vytvářet podmínky pro to, aby občané hlavně pro ty kratší vzdálenosti využívali hlavně tedy ekologické druhy dopravy, a to je chůze, cyklistika, případně využívali hromadnou dopravu. A cituji druhý divácký dotaz. Kdy bude zahájeno vybudování parkoviště za radnicí? Stavba nového parkování za radnici začala v pondělí 23. října. V rámci této stavby dojde tedy k zaradnici k vybudování nových 37 stání a parkovacích míst, tedy které budou určeny zejména pro zaměstnance úřadu, a v rámci této stavby dojde taky k propojení toho prostoru za radnici s výjezdem na ulici k Tatře. A taky bude zamezen vjezd a výjezd vozidel u přechodu pro chodce před městským úřadem, čímž dojde k zvýšení bezpečnosti jak pro chodce, tak pro silniční dopravu. A pokud nám to klimatické podmínky dovolí, stavba by měla být ukončena do poloviny prosince letošního roku. V úterý 24. října se konala 74. schůze Rady města. Vybrané body nyní okomentuje tisková mluvčí a tradičně připomínám, že se všemi usneseními se můžete seznámit na úřední desce nebo internetových stránkách města. Radní například schválili plán zimní údržby pro období roku 2017-2018. Chystají se nějaké změny? Plán zimní údržby místních komunikací zůstává ve větší míře stejný jako v předcházejících letech. Správce komunikací má povinnost začít s údržbou komunikací strojně nebo ručně, dosáhne-li souvislá pokrývka spadaného sněhu, u komunikací výšky 3 až 6 cm, u chodníku pak 1 až 2 cm sněhu. Pro komunikace v místních částech je limit vyšší, a to 5 až 8 cm. Co se týče změn v plánu zimní údržby, byl upraven počet míst, na níž lze skladovat nadbytečný sníh. Byla určena místa nová, například na ploše za obchodním domem Tesco a na bývalém hřišti na ulici Francouzská. Nově byly do plánu zimní údržby zahrnuty plochy, které město Kopřivnice nabylo či zhotovilo, a to konkrétně spojovací chodník mezi ulicí Dukelskou a Sokolovskou, chodník na mostě v Lubině, včetně místa pro přecházení u autobusových zastávek, a dva nové přechody, které vznikly na ulici Štramberská. V plném proudu je druhá výzva kotlíkových dotací v Moravskoslezském kraji. Také kopřivnická radnice přispěje úspěšným žadatelům, dokdy mohou o podporu žádat. Kdokoliv, kdo má zájem o takzvanou kotlíkovou dotaci, by se svou žádostí neměl dlouho váhat. Ačkoliv výzva končí koncem roku 2017, již nyní je alokováno 600 milionů korun z celkových 890 milionů, které byly na druhou výzvu vyčleněny. Navíc podle informací odboru životního prostředí je velký předpoklad, že další výzva v Moravskoslezském kraji již vyhlášena nebude. Rada mimo jiné schválila příkazní smlouvu o umístěvání psů do útulku ve Vlčovicích. Co je jejím obsahem? Město Frenštát pod Radhoštěm využívá útulek pro psy ve Vlčovicích od roku 2002, a to v rozsahu dvou kotců. Vzhledem k ukončení platnosti stávající smlouvy o umístění a obstarání toulavých psů a psů dočasně bez majitele v psím útulku, požádalo město Frenštát o prodloužení smlouvy.
Vzhledem k tomu, že stávající spolupráce byla bezproblémová, došlo k projednání nového návrhu smlouvy, který radní schválili. Co vás čeká v dalších částech kopřivnického magazínu? V kulturním bloku zamíříme do katolického domu za slovenským hercem Pavlem Serišem. Poté se přesuneme do kulturního domu a vydáme se tancem kolem světa. Následně v galerii Galaxy navštívíme koncert Cold Nights. Ve sportu přiblížíme úspěch kopřivnických krasobruslařů na domácím ledě. Skvělé výsledky našich plavců, kteří se představili v domácím bazénu. A nebudou chybět i další aktuální výsledky z probíhajících soutěží. V závěru se budeme věnovat lubinským skautům a výhře v celostátním finále Svojsíkova závodu. Do studia přijali pozvání František Krompolc a Vojtěch Dořičák. Vše zmíněné uvidíte po reklamním bloku.